se dneska bych tady vám chtěl něco říct o tom nástroji Atrox Manager, což je nástroj pro pracování, extrakci dat v tom volu. To jsem já, nemůžu stupit ní Twitteru chat a ten můj titul PHP Samurai. Ale na rozdíl od lidí, kteří si o sobě tvrdí, že jsou samurajové toho či onoho, já mám vlastní meč. Takže když někdo řekne, že chce poradit s konkurencí, tak já to můžu dělat více všechny způsobem. Dneska bych chtěl teda se bavit o webscrapingu, což je, jak jsem říkal, věc, že mám hotovou stránku, potenciálně tisíce hotovou stránek, miliony, a chci získat nějaký data, který můžu použít. Jo. Kdo z vás se věnoval nebo dělal nějaký webscraping? No, mějte, to je skoro všichni. A jako na jaký úrovni? Jaký rozsahu? Vykrás databázy konkurence třeba. Takže všichni obrázek. No, to je skoro nic. Bylo třeba, dělat miliony stránek? Miliardy stránek? Jsou super. Tak já jsem to, tohle taky mě hobby, ale taky to dělám, v rozsahu, který je skoro až chorobný, jo. Tak už víte, jaký to zhazuje. No tak, takhle mám počítač, to je pětný disků, který má asi tak 2 terabajty, ještě tady SSDčku nahoře. To je částečně kvůli tomu. Takže to neznamená, že jsem, jak to říct, oprávněný mluvit, ale když už mluvím, tak vím, o čem mluvím. Jo, například jsem stáhnul jsem kompletní databázi uživatelských hodnocení z ČSFD, abych si to udělal do pořádací systém, že když si se podívá nějaký film, který je podle tomuhle filmu, jak to naženu teda tu algoritmu, ale panem panu filmy, který jsou hodnocení podobně. To by se vám hodilo, ne? A to používám sám, jako jsou... Pro mě to funguje, když to má problémy, jakoby jsou problémy snad, protože nemáš nějaký různý efekty populární filmů, prostě převálecou všechno ostatní. Další věc tady devět krát. Poznám, kdyby si chtěl ušetřit práci, tak se stačí zaregistrovat na ČSFD a tam je funkce. To není sranda. To je další registrace. Víš, ale to je taky, co jsou, to by já doporučení, to máš jste nedá doporučení, já si doporučení, který si můžu, ty ovládám. Další věc jsem hodnocení díl z DeviantArtu pro první účely. A to jsem na tom budu demonstrovat, jak probíhá taková operace. Během asi hodiny napíšu tady ten program, který to stahuje a parsuje. A ho nechám běžet a zapojím na něj. A v tom DeviantArtu jsem za 2 měsíce jsem na to vzpomněl, že to běželo. Říkal jsem, OK, jsem 10%, ani ne, jsem to skončil. A tak je to probíhá, stáhnul jsem asi 10% editu, já jsem chtěl zjistit, co, o čem se lidi baví. Tady je ta věc. Takže já jsem třeba půl roku a další jsou to nějaké stránky, o kterých mám všechno až po 10. dně. Další věci, vyhledáváš taková věc, třeba nějak si funguje. A ten blogy, co jsem udělal, takový agregátor českých vývojářských blogů. A tam používám ten nástroj Atrox Manager pro získávání dat z RSSX a z Atomů a zároveň ještě taky z Atomů strany. Protože Atomů jsou, tam je dost do nějakých semantických informací. No, to je taky ty informace pro například pro Facebook, jak víte, jako titulek, description a obrázek. Co jsem tam udělal? Používám to extrakci dat z tohohle. V podstatě otázka je, že všechno vyčerpám, jako tohle to všechno slouží k tomu, abych dostal strukturální data z nějakého zdroje. Jo, a to je jako divný pojem, jako strukturální data, to znamená, jako, že ty struktury tam nebyly a z toho jsem získal nějakou strukturu, a což je nesmysl, protože si tam nebyly, jak mě získat. Ale v podstatě jde o to, že... Zlepšil míru struktury. Jo, to je ono. Nějaký struktura, struktura je to nějak hodná, že v podstatě můžu se ní dotazovat. Protože o tomhle spousta struktury, že jo, o tomhle strom. To znamená, že prostě já musím procházet na stromu nějaký story,
tak se dostanu nějaký úzlu, který popisuje nějaký data, který chci. Ale když mám zjistrukturovaný data, tak mi říkají, co ty data znamená, jo? Což je další věc. Jo? Že to říká, že tady má nějaký JSON, tady má nějaký pole, a to pole se jmenuje date, ale co to znamená? To řeší ADF a semantický technologie. Když chci tohle dělat v PHP, dělat nějaký crawling, scraping, tak to můžu použít DOM, anebo Simple XML. DOM je ta dílna, která umí vzdálené všechno, co potřebujeme. Umí načítat data z XML i z HTML, co má to. HTML je divný formát, chybí tam ukončovací tagy, a něco se kříží a tohle. Umí to načíst, dělat z toho DOM, neřekne mi prostě, OK, končím. To mi neřekne. Ale to API, kdo si zkoušel pracovat s domem, tak je to bizarní. To jsou metody, jsou kilometrový, že když jsem na začátku metody, tak nevidím nejde konec. A takhle. A to API je v podstatě divný a strašně roztahaný a musím se s tím nepracuje se s tím dobře. Další věc je Simple XML, což je takový jednodušší nástroj. Tady zdánlivě vypadá, že je jednoduché, že v podstatě musím tam vybudovat nějaké kilometrové metody, get elements by tag name, potom dát ten tag, jenom zavolám property s tím názvem toho tag nebo takhle. Což vypadá, že je to lepší. Ale to Simple XML funguje špatně, on je špatně implementovaný. To jsou nějaké případy, které prostě extrahování dat z HTML, který potřebuju, tak se to nedají udělat. Například mám nějaký tag, taky div. A to mám span, ale vedle toho jenom leží kus textu. A k tomhle tomu kusu textu se nemůžu dostat. A to je dost často věc, kterou bych chtěl. A nefunguje to v tom API, ale ani v XPath, který vykonávám přes Simple XML. Máš na výběr buď věc, která je správná, ale špatně použitelná, anebo špatná, ale dobře použitelná. Tak proto jsem si napsal tady tu svůj knihovnu Matcher, která používá, je postavená na XPath výrazech. Kdo nezná XPath, tak je to něco jako CSS selektory. A CSS selektory slouží pro traverzování toho stromu. A jsou velice podobný, když XPath umí toho víc než CSS3. Některé věci, které jsou, protože pracuju se za tom volem, který je v divný formátu, má různý divný aspekty v něm, tak něco se v CSS nedá udělat. Nebo dá se udělat, ale prostě komplikovaně, nebo prostě potřebuji přeskočit nějaký element, který obsahuje nic jiný element, který má nějaký predikát. Jak se vás to umí? Jo, když to neumíte, tak se naučíte během 5 minut. Stačí jeden pohled a už to jasný. Tady je trochu smeče, myslím, maličá knihovna, má 220 řádků kódu. Byla to jedna třída, tak jsou to dvě třídy, jeden soubor. A dokonce to dlouho to nemělo ten jako pěkně čistá. Nikdo mi napsal, že nemá balíček, protože když tohle nesou, jak jsem se zkopíroval, jsem se s tím nestaral. A ještě takto maličká, je tam samozřejmě PHP, ale to je tak typický PHP, který by člověk čekal, že to jsou po sebou stav množené funkcí do sebe, a taky trochu divný. A umí to dělat všechno, co jsem bych chtěl. A víc než jednou se mi stalo, že jsem říkal, bylo by skvělý, bych tam mohl udělat tohle. Začal jsem to programovat a jsem si myslel, že už to jde udělat. Zatím to víc než jednou. To jsou tři základní věci, no. Všechny funkce, každý matcher, který je prostě funkce, která transformuje něco na něco, super místo. Všechny funkce. Ty funkce se dají komponovat do sebe, množovat, tím pádem jako vytvořit ten matcher velký matcher z menších celků. A tvary se odpovídají, to má tvar vstupu, stane jako tvar výstupu. Což jsou prostě tři násady, které pomocí kterých, když prostě třeba funkce, tak to vyřeší. Pozadit tři koncepty. Potřebuju napsat nějaký matcher, který mi získá jeden element. Například H1, jeden titulek. Multic má několik elementů. Už mám třeba například na stránce několik komentářů. Potřebuji získat jich několik. A to jsou tam kombinátory, které množují a transformují a filtrují tyto věci. A teď ukážu tady kus kódu. Kus kódu, jak to vypadá, když se s tím pracuje. No, tady mám svůj blog, oficiální.cz, který běží na WordPressu. A řekni mi, že bych chtěl tady extrahovat tyhle ty články, jo.
Článek na nějaký formátu, že tady mám prostě na titulce mám tolik článků. Tohle jsme článek do půmečeru. Nechceš to zasnout? Na tak natočený vidím. Nebo chtěl bych získat nějaký struktury formátu, chtěl bych získat všechny článek, získat k němu, získat k němu tady ten titulek, pak k němu dostat datum, text a taky. Jo? Taky to udělám. Tady jsme například takovej, to nevidí, co? Slepší barvy. Cože? Slepší barvy. Slepší barvy. Slepší barvy. Mně se líbí výzva, ale no. Čekaj, já to nastavím. Výborně. Už dobře. Jo, už dobře. Tak nevím, tak prejde. Ne, tak už je. Ano, tak. Je to lepší. Jo, tady mám stránku, kteří stáhnu, kde na internet. Jo, to znamená, že když se s ním získá ty data, to potřebuji tady tenhle ten, tady tu věc získat, jako jaký elementy se opakují. Takže tady na nějaký adrese nebo na nějaký spát výrazů odpovídá ten daný post. Třeba tady to je div, tady začíná co má přijdu, post, něco. Tak já jsem tady připravil, naštěstí. Tak nechci. Dobře, tohle to říká, ta stránka, tady ten řádek, říká, najdi mi několik elementů, jako menší nuluty, který jsou na tady to x pár výrazů. Je to tomu x pár výrazů. To znamená, jako běž libovolně hluboko. Běž libovolně hluboko do toho stromu, to znamená, jako běž libovolně hluboko a tady všechny divy, který odpovídá tomu predikátu. To znamená, jejich třída, tohle tím zavináčem začíná atribut. Bez zavináče je element. Jejich třída obsahuje slovo post. Což není to samé, jako když mám CSS tečka post, protože to je substring, což je někde je to limitující, ale většinou to nevadí, protože ty třídy jsou většinou víc sebepopisný. To znamená, že najdi mi všechny divy, které obsahují třídu post. Což jsou shodou náhod ty jsou shodou náhod ty všechny posty. Jo, a tady si vypíšu, že jo, tady máte matcher, to máte objekt, který to extrahuje ty data. A to je jednoduchá funkce, to mám předám tuhle stránku a on mi provede tady tyhle operace a vyplne mi to pole všech postů. Ještě je potřeba jedna důležitá věc, že je potřeba říct, jaký je zdroj, jo. Že to parsuju z HTML. Takže to záleží, že? Protože buď můžu mít přímo DOM, který tady zpracovávám, nebo HTML string, který napadl jako HTML, anebo XML, protože tam jsou problémy s tím, že když bych parsoval všechno jako HTML, tak některý XML mi vrátí tu XML se prostě ten HTML parser prostě zdeformuje toho XML. To bylo třeba udělat, ale vždycky, když tam je nějaká chyba, když si vyskytne nějaká chyba, tak se podívejte, jestli vám tam nechybí to na zdroji, to mohlo. A teď mám, když to provedu, zavřu, tak mi tady vyplňuje nějaký poli, který nevidě, tady si podívám, kolik je v něm elementů. Pět elementů, což povídá těm postům. Jo, ale tohle to není dobrý, protože to je v podstatě vezme všechny ty posty a vezme to každý jakoby celý ten post jako jeden string, což nepotřebuji, že já potřebuji nějakou vzít místo toho strukturu. To znamená, že potřeba mít třeba title. A to udělám tak, že v podstatě tady, zase, jak jsi říkal, tvary povídej. To znamená, že tohle mi najde jako kolekci elementů a na každý tom, na každý ten element aplikuji tady ten vzor. To znamená, že vrátíš mi ten vrátím si pole a tady každý to pole bude obsahovat jiný pole, který bude mít atribut title a hodnotu třeba to udělá tomuhle tomu
do tomu vzoru, kde je cestě. Že mám takové pole, pěti elementů, každý obsahuje pole, který má tady title, a tady to je titulek, tak jsem tady u domovnace. Jo, tady začíná, co má, že tady se můžu vymořit další, když si například ajíčko, je co, zkoušte, ajíčko tady post, a další věci, jsem to připravil tady. Tady něco, co se dá udělat. Žádný kod teď nebo to, že v podstatě někdy si nějaký data z toho vytáhnout. Takhle mi to vytáhne, že jo, tak mi to vytáhne string, který obsahuje to datum. Že já bych to potřeboval, abych to nějak popracoval nějakou funkcí. Že tady tu hodnotu ztransformuji na nějakou funkci, která mi vrátí něco, co je užitečné, něco, co je na nějakou strukturu. A to přesně dělá tohle, to zase řeknu, že můžu to množit do sebe. To znamená, že řeknu, že zase vrát mi pole, obsahuje tyhle ty atributy a potom má datum. A to datum z toho jednoho elementu, který je výsledkem tohohle, na to aplikuje tady tu cestu. Se zase vrátí jednu na této cestě a to mapuje funkcí setrtu time, znamená, že mi to transformuje na timestamp. Jo? A takhle se to dá množovat. Tady mám třeba ukázku s tagama. Když si to vytáhnu taky, což znamená, že chci zase, že jo. Tady to je jeden post, nějaký title, tady ID. Datum a tady to se ty tak je zase kolekce. Protože jsem tam myslel, že to je tohleto. Matched multi, má několik elementů na tady ty cestě. A to by nebylo tak užitečný, že jo, když třeba chtít tady to IDčko. Kdybych potřeboval jenom to IDčko například, jo. To znamená, že to už nemůže přes tý zpátky, to jsou nějaký regexy. Takže prostě musím to takhle obalit. Znamená, že chci jedno ajíčko a potom řeknu OK, fajn, jak to, že jo, teď aplikuji na to regex, který vypadá takhle. Že jo, vrátí mi to, v podstatě každá tady ta uzávorkovaná skupina, mi to vrátí, když uzávorku tohle skupinu, to vrátí se po letech uzávorkované skupiny. Když se je podmiňovaný, tak ty klíče mají ty jména těchto těch skupin. To znamená, že v podstatě je tady víc. Ale mám tady jednu, tak řeknu OK, tak je to vezmi první. A mám tady IDčko jako string. A když chci být hodně vychytaný, tak tady řeknu sint, zkonzertuji to na integer. A takhle se dá postupovat, v podstatě vezmu tu stránku, procházím ji v tom nějakém prohlížeči, mám takový ten pohled, dívám se na to, kde jsou ty elementy, ale tak napíšu a se dostanu věci, které odpovídají tady tomu vzoru. Což je velice pohodlný. A to je funguje tak, že když třeba nechci pole polí, nechci jako pole těchto těch polí, ale chci pole objektů, tak můžu tady prostě tohle přetypu na objekt. A se vzory se odpovídají. Jo, tady. A teď už to není pole, to je prostě objekt. Co nám třeba připravený? To je ještě jedna důležitá věc, že v podstatě je to už ten meč nefunkce. To znamená, že nikdy se může stát, ne moc pravděpodobně, že prostě nedokážu pomocí tady těch jednoduchých xpath výrazů vyjádřit to, co potřebuju, tak v podstatě můžu tady poslat funkci, která vezme ten uzel, který vrátí ta vyšší úroveň a aplikovat na ně nějakou cokoliv, co budu chtít.
Například tam může být nějakou strukturu, která je divná, takže musím procházet a odhadovat, co to znamená. Ale je to možný, to je jednoduchá funkce, všechno tohleto funkce, která je trochu zabalená do nějaký ještě API. A se všechno tohleto kaskáduje dolů. Jo, tady existují tam příklad věci, jako, že tady mám multi, tady můžu dát count, to má spočítány, kolik elementů má tady tenhle ten na té cestě. Třeba má dva taky, tamhle to má tři. Tady můžu mít taky has, to znamená, existuje na této cestě nějaký element, co máme rád do true false. Jo, takhle věci, dá se to jednoduše kombinovat, není to zkomplikovanýho. Co tady mám dál? No, tohle jsem napsal včera, což je v podstatě pěkný bývá, to znamená najdi na této cestě něco a když tam nic není, tak použij co na této cestě. Což je například v RSS-ku definovaný tak, že tam můžu mít specifický element GUID, ale a když ten neplatí, tak se použije link, který má nastavený a teď už je to permalink. Tady jsou další věci s extraktorama, což je další věc, která... čtvrtina toho kódu se, nebo třetina u nás se zabývá jenom parsováním na tomhle XML, vždycky ušetřáš všechny podmínky a všechno tohle. Takže v podstatě, když například tady mám například takhle vyberu text. Takhle vyberu text, jo, a mám to takhle jako všechno v podstatě, tak jak to bylo zmotovalo, tak mi to přijde se mnou. A někdy bych například chtěl, říkat si to v nějakým jiným formátu, tak tady mám už za to víc extraktor, což je v podstatě ta funkce, která je aplikovaná na ten uzel, který se to vyrobí nějaký string. A tady mám one line, a tady mi jako jednu řádku jako zkus textu. No a co další věci, například tady se rozumí nějaký typy, jak se to dá strukturovat, ale to byly nějaké věci, které jsem například sám nikde použil, tak jsem odstranil, protože má smysl to nechávat. Jo, a to ještě na závěr, jsem připravil tady takový kus kódu, který ukáže, čím se dá použít. Tady mám se zase ten samý můj blog, stáhnu z toho všechny ty články a všechny jejich tagy. Pak to tady to vezmu a napracuju to na dělám z toho vektory slov, který použiju jako trénovací množinu pro bejsovský klasifikátor. A ten použiju k tomu, abych zklasifikoval námhle tu větu. Skala Haskell morální aplikativ. A použiju a budu klasifikovat jakým tomu tagu, jaký tak tomu je odpovídá ten tag, který jsem extrahoval z toho mýho blogu. Až tohle spustím, tak z toho vyplivne, že nejpravděpodobnější tag je funkcionální programování, což je typy, druhý, JVM, no, skala. Jo, co se dá použít, co jsem programoval tady na jednýho base. Jo, a je tohle. Pokud vám to přijde slabý, tak mám tady ještě jednu věc. A mimochodem dá se taky použít k validaci. Když mám nějaký XML výstup z mý aplikace nebo hodnou, můžu použít tady, abych ošetřil nějaký predikáty do té stránce. Validní. A další věc je, jak jsem říkal, takže vlastně v tomhle stránce je spousta struktury. Až mám spousta v tomhle stránce, v podstatě by nebyl ten problém tu strukturu uvědět automaticky. Když je nějaký program, kde se pojádá na tomhle stránku, nebo potenciálně na tomhle stránek,
zjistí, jako zjistí externou strukturu. V podstatě všechno, co jsem tady dělal ručně, udělá za mě automaticky. Tak na tom teď pracuji. Mám dva prototypy, který žádný nefunguje úplně dobře. Ale dávají výsledky, jo. V podstatě jedna například jsem testoval na Reddit, všechny články Reddit, všechny ty listiny, to prostě označil všechny do posledního. Od dvou, možná dva, tak jo. A na tom teď jako přemýšlím o tom. Další věc je, že podle mě to takhle, podle mě to možný, jestli bude praktický, to se uvidí, já myslím, že se s ním poradit, jak můžete. A tady končím. A tento kina, to je? A tohle jsme se vyslovili krátce. Protože na všechno už uměl, ale nebudeme poslední kárací. Nebo on přišel na nás mějte. Dobrý, to je všechno. Máte někdo nějaké otázky, tak já půjdu s mikrofonem. A tohle je moc hlasit, tak opatrně. Já bych se chtěl jenom zeptat to, aby když tam člověk vidí, tak asi každý poprvé napadne, proč ty to máš takhle hrozně deklarativně, proč tam toho člověka nenecháš napsat ten for each, a potom, že by si v tom mohl dělat ty vlastní operace sám, že je takový zvláštní, že tam na začátku uděláš prostě nějakou úplně hrozně magic strukturu, a potom na konci dáš jenom prostě run a děj se vůle boží. No, když tam jde o to, je for each, nemůže komponovat, že jo? Ten meč může prostě vzít kus toho mečiru a by se dát si ho prostě stranou. Potom by se od tomu vložit na několik místek, že jako by dal dohromady. Já si myslím, že to může dělat i v tom for each, ne? Ten for each vrátí nějakou další strukturu a v tý můžeš zase zadnout další for each, úplně stejně jako to děláš podle mě tady. No tak jak bych to udělal pomocí funkcí, že tam najednou sledováš funkci a v podstatě potom děláš to samé, co se dělá tady automaticky. No jasně, no, můžeš, ale podle mě jako, má to tu výhodu, podle mě, že tam potom nemusíš do toho zanařovat ty anonymní funkce, když chceš dělat jakýkoliv vlastní kód. Právě, ale vtip je v tom, že ty anonymní funkce jsem nepoužil snad ani jednou. Jo, takže ty jako spolíháš na to, že už tam máš naimplementovaný úplně všechno, co člověk bude chtít a nemusí si tam patlat nic vlastního. No ne, takhle, tam, že tam máš hledání, jestli chceš stát, nebo máš jméno, prostě tady vezmeš ten výsledek a transferuješ na nějakou funkci. Tu funkci se může sdílet na jiném, jsem na někoho místě, takže... Jako takhle, podle mě to dobrý, jako, jsem na, nikdy to nebyl problém. Nikdy to jako, co, protože těch fuků, že máš ten kus kódu a typicky řekneš, tady chci text, tady chci text, tady chci text, tady mám datum, to víš co, prostě, že ta funkce je na někoho místě. Že prostě máš ten meč, který je odsaď pocát a potřeš jenom tady a tady mám anonymní funkci. OK, já s tím nemám jaký problém, já jsem si chtěl jenom Já si myslím, že to, že jakoby souhlasím s těma anonymními funkcemi, ale myslím si, že mají mnohem větší jakoby expresivitu a pokud chceš v podstatě použít ten for each, tak si můžeš tu anonymní funkci plásnout do nějakého array walk a dělá to úplně to samý, že jo? Takže jakoby tím se snižuješ volat níž, ale ta anonymní funkce umí to samý, co ten for each, ale... No to a jako když si chceš naimplementovat nějaký vlastní blok, tak si ho můžeš prostě zaspat do nějaký tý statický metody a... Mně se to naopak líbí, abych jako tady prostě zazněl proti názoru. To by mám rád. Ty přežiješ. Držíš to kolem z největší problémy PHP, že PHP má tak strašně syntaxi pro anonymní funkce, že jo? Function, argumenty, use, že jo, closure, a potom tohle a return, že to asi, že jo, když se třeba ve skale napíšeš jenom potřítku tečka a jméno metody, které se znamená, že jo? Že kdyby ta syntaxa byla lepší, jako co má Facebook, jako má Facebook, co jsem hackl, že on má v podstatě argumenty a v tom dvojitý nějakou divnou dlouhou šipku a potom tělo funkce, že jo. To by bylo tohle tak... Je to ještě někdo, kdo by měl nějakou otázku? Odávám. Díky, já mám jenom otázku, když jsi tam měl tu anonymní funkci, co tam mu dáváš za argument, nějakou svoji strukturu, jo. Nebo je to něco z PHK přímo? No, v podstatě tohle, co se tady předává, je domnout, přímo domnout. Takže ono ještě jde o to, že tady máš, protože to funguje z domnout, i simple XML, že tady máš tady tu metodu formatomo a první argument je kontext. Tedy například, protože si stáváš namespace pro XML. A druhý argument je, jestli chceš použít dom nebo simple XML. Máš je podle toho, co si tady vybereš,
se jako všechno uvnitř, tam, tam si používá tu domnou, anebo si flexible note. A ještě druhý argument se tady přidává ten kontext, který prostě jakoby pluje dovnitř, přidává se dovnitř, dovnitř, pokud je nepřepíčí, jako třeba tak, když přepíče ten kontext na všechno, co je uvnitř tohohle, má ten jiný kontext. Já jsem tady vlastně další věc, že v podstatě tady, že když jste měl jako ty voliče, potřebuješ, že jo, tady máš, to se konverze z toho downloadu do, na text, že jo, protože to se teď dělá automaticky. Když jste měl ten voliče, musíš prostě říct, tady to převeď na tohleto. Což by nemusí být problém, ale... Tak je to ještě někdo, kdo by se chtěl na něco zeptat? Tak, já díky.